Vážení diváci, vítejte u dnešních faktů a zajímavostí. Dnes jich bude 15 a budou o Embraeru. 1. Embraer je brazilská společnost vyrábějící civilní a vojenská letadla se sídlem v São José de Campos. 2. Byla založena v roce 1969 pod názvem Empresa Brasileira Anturística S.A. 3. Embraer je třetí největší výrobce civilních letadel na světě po Boeingu a Airbusu. 4. Jejich nejpopulárnější řadou letadel jsou regionální tryskáče Embraer E-Jet kapacitou od 70 do 146 cestujících. 5. V roce 2018 uzavřeli partnerství s Boeingem, kdy Boeing získal 80% podíl divizi civilních letadel Embraeru. 6. Embraer vyrábí také vojenské a špionážní letouny pro brazilské letectvo a další země. 7. Jejich nejnovějším civilním letadlem je E195E2, které mělo premiéru v roce 2020. 8. Embraer má výrobní závody také v Portugalsku, Číně a USA. 9. Společnost zaměstnává přes 18 000 lidí po celém světě. 10. V roce 2020 uzavřeli smlouvu na dodávku 30 letadel E195E2 pro hlavní brazilské aerolinie Azul. 11. Embraer se dlouhodobě zaměřuje na vývoj technologií pro snížení emisí a hluku letadel. 12. Jejich letadla využívají přes 100 leteckých společností v 60 zemích světa. 13. V roce 2021 oznámili nový koncept samokřídlého letounu pro budoucí cestování. 14. Embraer spolupracuje s NASA a dalšími partnery na vývoji malých letajících aut a dronů. 15. Kromě letadel vyrábí Embraer také systémy řízení letuhů a další leteckou výbavu. To je všechno. Pokud se vám video líbilo, nahoďte sem like i odběr. A u dalších videí, ahoj!